Ve 30. díle se společně podíváme na belgickou megastar Edena Hazarda. Eden Hazard se narodil 7. ledna 1991 v belgickém městě La Louvière, které se nachází u francouzských hranic. V současné době je Edenovi 26 let. V roce 1995, v té době Edenovi byly 4 roky, nastoupil do týmu jménem Royal Stade Brannois. Zde vydržel až do roku 2003 a poté přišel jeho první přestup. Ve 12 letech přestoupil do jiného francouzského týmu Toubize. Zde vydržel pouhé 2 roky, jelikož přišlo laso z daleko lukrativnějšího týmu. V roce 2005, kdy je Edenovi pouhý 14 let, přestupuje do francouzského týmu Lille. To mělo oproti ostatním nápadníkům velkou výhodu, jelikož od jeho rodného bydliště to bylo pouhých 100 km. To byl ten hlavní důvod, proč jeho rodiče dali souhlas. V mládežnické akademii Lille na sobě tvrdě dřel a odměna na sebe nenechala dlouho čekat. První zápas za A tým Lille si připsal 1. září 2007 v utkání proti Racing Club. Přišel jako střídající hráč do druhého poločasu, ale Lille i tak tento zápas prohráli 3-1. Eden Hazard se postupně propracoval do základní sestavy týmu Lille a stal se jeho nedílnou součástí. S týmem Lille dokázal vyhrát francouzskou ligu a také se radoval z vítězství ve francouzském poháru. Postupem času začal Eden převyšovat všechny své spoluhráče a všem bylo jasné, že pokud se chce v kariéře posunout dál, musí odejít. Eden Hazard měl z čeho vybírat, protože o něho byl opravdu velký zájem a v roce 2012 se skutečně rozhodl přestoupit, kdy kývil na nabídku londýnské Chelsea. Ta za něho musela zaplatit 35 milionů eur. Eden Hazard. Za Chelsea si zahrál poprvé 12. srpna 2012, kdy nastoupil v utkání FA Community Shields proti Manchesteru City. Chelsea nakonec zápas prohrála 3-2. Od svého příchodu se Eden stal důležitým hráčem základní sestavy, stal se také velkým miláčkem fanoušků na Stamford Bridge a v současné době bychom asi těžko hledali lepšího hráče v tomto týmu. S londýnskou Chelsea dokázal dvakrát vyhrát anglickou Premier League, jednou se radoval z vítězství v ligovém poháru a jednou vyhrál Evropskou ligu. Eden Hazard reprezentoval svoji rodnou zemi Belgii od svých 15 let, kdy prošel všechny mládežnické kategorie. Za A tým belgické reprezentace poprvé nastoupil 18. listopadu 2008 v zápase proti Lucembursku, kdy přišel na hřiště v 67. minutě. Hazardovi v den utkání bylo 17 let a 316 dní. Stal se tak 8. nejmladším hráčem belgické historie. Zajímavostí je, že před prvním utkáním za belgickou reprezentaci se Edenovi ozvala Francie a nabídla mu francouzské občanství. Ale sám Eden prohlásil, že se na 99% cítí jako Belgičan a na 1% jako Francouz a dal tak s Bohem veškerým spekulacím. Belgický fotbal je v současné době na vzestupu a velký podíl na to má právě Eden Hazard, který momentálně nosí na levé ruce kapitánskou pásku. Rodina Edena Hazarda fotbal miluje, poslouchejte sami, jeho otec Thierry hrál druhou nejvyšší belgickou fotbalovou soutěž a jeho maminka Karin hrála v Belgii nejvyšší ženskou ligu. Eden Hazard má 3 bratry, Torgena, Kiliana a Ikna. Zajímavostí je, že všichni 3 jeho bratři si vydělávají také na živobytí fotbalem. 19. prosince 2010 si Eden vzal za ženu Natašu van Honecker a společně mají 3 děti. A asi nikoho nepřekvapí, že mají 3 syny, nejstaršího syna Janise, prostředního syna Lea a teď nově se jim narodil syn Sami.
Hazard je stále v nejlepších fotbalových letech a je jasné, že nám toho na trávníku ještě mnohé předvede. Tak hodně štěstí, Edene. A jsme na konci. Díky všem, kteří nás odebíráte, to je něco, co nás motivuje točit další videa. Pokud se vám to líbí, určitě dávejte lajky, pište nám komentáře, do kterých můžete také napsat, o kom bychom měli natočit další medailonek. A já se u něho budu těšit. Opět naslyšenou.